protože bych chtěl pokračovat započaté práci v tomto stávajícím volebním období. Tak bez pochyby hlavním tématem kraje je zdravotnictví, protože v některých oblastech kraje je nedostatek lékařů a zdravotních sester, zejména se to týká oblasti Klatovská a Domažlicka. My musíme zachovat, udržet kvalitní zdravotní péči občanům. Chceme investovat do výstavby, do budování urgentních příjmů, kde počítáme, že budou i izolační místnosti pro pacienty s infekčními nemocemi. Dalším bodem je, že chceme městskou nemocnici v Sušici zařadit do sítě krajských nemocnic. A další důležitý bod je, že chceme modernizovat Rokycanskou nemocnici. A tímto způsobem bych chtěl prostě pracovat dál. Tak Plzeň je nejlepší místo pro život. Žil tam celý svůj život, ale jako nejradši úplně mám oblast jižního Plzeňska, oblast Brd a tu krásnou přírodu, která tam je.